to mám, můžu zahrát klidně blues. Mám rychlost, rytmus, techniku, styl a vytříbenej vkus. Mě nástroj v rukách sluší moc. Hendrix by mohl záviděl. A nabídek mám plnej stůl, já umím hrát, to jsi neviděl. Tam nebyl, všude zahrál, o něm byl, jenom randa. Já jsem toho s tobou létal, na co sáhne, tomu skvětá. Jsem virtuós a hudba má, je dokonalá a soudobá. Hej, je vlečen bez stoje, Umím rokový postoje, je virtuós a techniku má. to se vás chlapci netýká. Jsem krásnej, vtipnej, štíhlý